Milí posluchači podcastu Koho zajímá divadlo? Naším dnešním milým hostem je herečka Šárka Krauzová, známá pod dívčím jménem Vaculíková. Dobrý den, Šárko. Dobrý den. Šárko, vaši rodiče fungovali, hráli ve divadle Sklep a váš strýc je Lukáš Vaculík. Herci jsou to, nebo účinkují a váš strýc je herec. Byl to impuls, který vás nasměroval k divadlu? Mm. Určitě mé dětství, který jsem trávila vlastně v divadle Sklep, mm -hmm. mě asi hodně ovlivnilo, protože člověk tam byl zvyklý být a dovádět se sklepákama a s rodičema na jevišti. Můj tatínek tam psal písničky, abych to upřesnila, a moje mamka zpívala. Mm -hmm. Takže to divadelní prostředí mi bylo od malička blízký. A připadala jsem si vždycky strašně důležitá, když jsem na nějakých těch sklepovských besídkách jako účinkovala, jako takový sbor, samozřejmě, beze slov, jako, ale v davu jsem tam křepčila. A, no a Lukáš mě určitě taky ovlivnil tím, že pro člověka vlastně, že ho měl vedle sebe, tak to bylo jako běžný povolání, to herectví, že to nebylo nic výjimečného. A vlastně jsme si díky němu Pohybovali mezi herci naši sousedi na chatě. Byl vaší kvidra s Janou Bouškovou, kteří mě vlastně přivedli ke koním, takže s nimi jsem se taky hodně vídala mm -hmm. a tím pádem jsem se tak nějak jako cítila mezi herci přirozeně a nebyli to pro mě nedosažitelní lidé. Mm -hmm. Tak vlastně nějak to jako vyplynulo, že to herectví, že jsem po něm nějak začala toužit, nebo to, mi to přišlo jako zajímavá profese, která by mě bavila. Uh -huh. Žít ty příběhy různorodý. No, takže, takže asi by se dalo říct, že mě to samozřejmě nějak ovlivnilo. A rodiče vám to třeba nerozmlouvali? Já jsem se hodně stydila uh -huh. z začátku, že tu touhu být hercem mám. A právě, že jsem měla strach, že mi to všichni budou rozmlouvat, hlavně moje babička která si nebrala servítky a říkala věci hodně na rovinu, tak jsem měla strach, že si bude myslet, že to je z jenom takovej naivní výmysl právě proto, že je Lukáš Herec a slavný, tak že to je taková chiméra. Mm. Takže já jsem to nikomu neřekla, že chci být herečka. Chodila jsem na dramaťáček jako malá a když jsem pak dělala přijímačky na Pražskou konzervatoř, tak o tom věděla jenom maminka a připravovala mě ta paní učitelka z toho dramaťáku. A vlastně jsem to rodině řekla, až když jsem se dostala do třetího kola, Když jsem si říkala, tak i kdybych se do toho třetího kola nedostala, tak už to znamená, že třeba nejsem úplně e, marná, tak už jim to můžu říct. No. A je, i tak jako jsem se o tom s nimi nechtěla bavit. <laughs> je to vlastně jako nějaký úspěch, když už jako člověk jako něco. A když by vám to nevyšlo, hlásila byste se znova? Nebo to už vlastně nejde, že to je vlastně střední to není jako damu, takže to by asi jako nešlo, že Ale který... já myslím, že se tam. No, jo. vidíte, teď, teď, teď jsem to taky zmatená, na demo se hlásí, lidi pořád dokola na konzervato. To je vlastně no, jako střední, vlastně. no. to je jedno, tak To, <laughs> to a. Výcistá, ale já mám pocit, že je to herecká škola, no. Ale mm, asi to nejde, mm, protože kvůli té maturitě a tak. Mm -hmm. to nejde. A když jste z umělecké rodiny, byl na vás větší tlak? Cítila jste to třeba od těch učitelů, pedagogů, od kolegů, jako no, spolužáků? Pardon, jde je to určitě sehlásit na konzervatoře ještě Jo, jde to? Protože je to umělecký prostě obor, <laughs> tam se můžete podle mě přihlásit, i když máte pak už maturitu někde <laughs> jinde, jo. Ale mám takový dojem, protože moje babička studovala konzervatoř taky a maturitu už měla z Gimplu a jenom si tam dodělávala ty umělecké obory. A ona studovala zpěv, takže to jenom, že jsem si tak dovzpomněla. Takže kdybyste se nedostala, tak se teda vrátím, že kdybyste se nedostala a na tu konzervatoř a tak další rok byste to zkoušela znova, nebo už ne? Jo, to je záludná otázka. Ale vzhledem k tomu, že Jste se dostala, jsem tak to... pak potom herecý fakt hodně toužila i i i potom co jsem se dostala na tu konzervatoř, to mělo různé paripety, tak asi já si myslím, že bych se snažila znova mm -hmm. tam dostat, no. Asi jo. Že to byla velká touha, že jo, tak mm, asi jo. A nebo bych si možná řekla, že půjdu až na demo, možná mm -hmm. možná, že bych zvolila tuhle variantu. Ale rozhodně bych to asi jedním pokusem jako nevzdala úplně mm -hmm. to herectví. A pocitovala jste nějaký tlak vlastně od pedagogů, od svých spolužáků, že jste z umělecké rodiny, um, jakože na nějaký, jako na nějaké vyšší nároky, že od vás očekávali? Naštěstí to... ne, protože já jsem to vlastně vůbec nikdy neříkala, mm -hmm. že jsem s Lukášem příbuzná. Ono těch Vaculíků naštěstí je docela dost, mm -hmm. režisér Vaculík, pak i spisovatel Vaculík, takže ono to lidi úplně na první dobrou nenapadne. Mm -hmm. Uh, že bych mohla být příbuzná, nebo nevědí, s kterým a tak to neřešej, neptaj se. Takže jsem v tomhle neměla nikdy pocit, že bych byla, uh, no, že bych na sebe cítila jakkoliv tlak, anebo že bych byla protlačovaná, protože Lukáš se ke mně taky vůbec nehlásil, což jsem byla hrozně ráda, že jsme to fakt spolu jako uh, ne neřešili a No, takže, takže vlastně musím říct, že naštěstí ne, ale z mýho okruhu znám uh, jiný děti herců, kteří uh, se s tím potýkali daleko víc a mm -hmm. vím, že i ve srovnání s nimi jsem si pak časem uvědomila, jaký jsem měla štěstí, že jsem na sobě ten letlak jako necítila že jsem ho neměla, protože jsem přece jenom ten strejda už je takovej vzdálený že když třeba někdo je vyloženě jako dítě slavného otce nebo matky, tak tam, tam ta spojitost se nedá úplně utajit a, a není to teda příjemný. No. Člověk je opravdu pod drobnohledem a, a častokrát je to větší komplikace, než že by to člověku pomáhalo. No. A potom teda, když se to nějak zjistilo, že vlastně jste příbuzný, a skloňovalo se třeba s vaším jménem slovo protekce, nebo to ani moc ne? Tak jsem mě na to jenom v rozhovorech vlastně, jo. Jo. že, že v divadle ani ve filmu nebo v seriálech, já tím, jak jsem to fakt vůbec nikdy neříkala, mm. tak častokrát to zjistili, až mi ty lidi tu práci dali, nebo až jsem nějakou dobu byla v angažmá, nebo když jsem točila ulici, tak až když už jsem jít točila, tak najednou pan Hrušínský zjistil, že jsem vlastně od Lukáše. Mm. A tím pádem, jako se mě na tu protekci vždycky ptají jenom v těch časopisech, a tak naštěstí já jako mám v tomhle čistý svědomí mm -hmm. a Lukáš je v tomhle naprosto jako férovej, že by nikdy jako nechtěl protlačovat uh, nikoho uh, a už vůbec ne mě. A já teda to taky takhle v sobě mám, že mě by to netěšilo, kdybych jako ten úspěch měla přes něj. Uh, já jsem to spíš myslela tak, jako jestli třeba kolegové jako se na vás nekoukali skrz prsty, že vlastně jo, to je od toho vaculíka nebo jako takhle. Jako nikdy se to ke mně nedostalo, hmm. jenom jednou mám, mám pocit, že mi někdo nějak řekl, no oni si myslí, že jo, já už mi. <laughs> Když jsem točila ulici na začátku, tak jsem si četla uh, komentáře a jeden ten komentář, to bylo tak jako vtipný, ale člověka to tak trochu zamrzlo, a pak jsem si říkala, no tak hoci to někdo může myslet. Jeden ten komentář byl. Vaculíková je v ulici jenom kvůli svému jménu, a vlak se jménem Talent kolem ní neprojel ani obrovskou oklikou. <laughs> Tak <laughs> Takže to bylo jako jediný... Takže asi, asi samozřejmě si to někdo mohl myslet i z mých kolegů, mm -hmm. ale nikdy to mě přímo, nikdy jsem tím nebyla kon konfrontována. Mm -hmm. jako no. My jsme trošku narazili na nějakou jako. Kritiku, ještě tady to není úplně objektivní kritika. A jak vy třeba přijímáte kritiku? Blbě. <laughs> myslím jsme třeba tak jako od režiséra, že to jsou nějaké připomínky a tak, tak jak to vlastně jako přijímáte? Já po kritice na jednu stranu obrovsky toužím, mm -hmm. protože jsem. Uh, perfekcionalista a strašně chci být jako, aby to bylo dokonalý, mm -hmm. takže pořád potřebuji, aby mi ten režisér říkal, jako jestli jdu správným směrem, takže jsem trošku takový závisláček na tom, aby jako uh, jsem furt dostávala tu zpětnou vazbu, ale zároveň, jakmile ta zpětná vazba vlastně není pozitivní, ale je nějakým způsobem kritická, což ale je v pořádku prostě, když pracujeme, tak ta kritika tam musí být, tak mě to jako blokuje a je pro mě jako těžký um, mít tam pořád v té práci tu radost, mm -hmm. když se snažím plnit ty požadavky toho režiséra. takže uh, myslím, že to je takový můj celoživotní a asi nejsem jediná, si myslím, um, jako úkol vlastně umět s tou kritikou um, pozitivně pracovat, mm -hmm. zíci si z toho vždycky tu podstatu, která je pro mě důležitá, abych ten výkon jako zlepšila a zároveň si to nebrat osobně a nehroutit se z toho, no. Takže vás to třeba někdy jako nesmělo tak, že byste třeba přemýšlela o tom, že chcete odejít od divadla? Úplně? Jo, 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 ale to mě lelo. moje vlastní kritika, jo. Mm -hmm. Já když jsem vystudovala konzervatoř, tak jsem měla obrovskou krizi. Já jsem sice pracovala jako host v divadle, v jeho českém divadle, mm -hmm. Myslím, že jsem tam i dostala angažma, ale nějak jsem to necítila, jít, jít tam do angažma. Ačkoliv jako host jsem tam byla moc šťastná, ale nedokázala jsem si představit, že bych se tam nastálo, vlastně takhle přemístila a ten můj život by se přemístil tam. Um, no a prožívala jsem nějakou svoji jako vnitřní krizi toho herectví, žádnou jinou nabídku jsem nedostala a tak jsem tak jako stála na místě a čekala jsem. Zkoušela jsem dělat různé brigády v čajovnách, u tatínka ve firmě jsem pracovala, mm. to bylo strašné. Tam jsem dávala dohromady nějaké tabulky, hrozně mi to nešlo úplně. To člověku bralo životní energie, jak dělá něco, čemu fakt nerozumí a pro co nemá teda vlohy. Mm. Tak to je velmi jako ubíjející. A no, takhle jsem si prožila asi rok a půl takového plácání se a sebezpětování, že asi nemám ten talent, když o mě nikdo nestojí. A pak jsem si prostě řekla, že začala jsem chodit na. Uh, herectví v angličtině na takové mm -hmm. workshopy. To mě jako hrozně nakopávalo a zároveň uh, destruovalo, tak, ale, ale bylo to jako super, že jsem uh, ochutnala uh, jakým způsobem Meisner techniku uh, herectví, mm -hmm. jakým způsobem třeba uh, pracují bričtí herci a je to vlastně víc jako zaměřený na herectví na kameru, než na to divadlo. Tak to bylo pro mě... Uh, velmi zajímavé a začalo mě to zase vracet jako zpátky. A tak jsem si našla katedru autorské tvorby a pedagogiky na Damu. Říkala jsem si, já prostě musím to ještě nějak studovat, to to herectví. Ještě se tomu musím nějak věnovat, abych i sama v sobě si začala jako věřit a jen tak mě něco jako ne... nezlomilo a nepodkopalo nohy. A našla jsem si katedru autorské tvorby a pedagogiky, která mě přišla velmi jako um, pro mě vhodná, mm -hmm. protože uh, po té konzervatoři už jsem nechtěla studovat klasickou činohru znova. Mm. A, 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 a tady jsem se trošku bála, protože loutky mi nic neříkali mm -hmm. a tehdy jsem nevěděla, že, že to není třeba, no, měla jsem prostě strach, že zrovna budu mít třeba smůlu a kápnu na profesory, kteří dělají s loutkama, že to, to mě neoslovuje. A ta autorská tvorba se mi líbila v tom, že člověk musel pracovat sám se sebou. Mm -hmm. a, mm, a byl sám na sobě závislý. Já v tom já jsem měla ten největší problém, vlastně, že jsem vůbec, já jsem tak nějak jako v těch českých Budějovicích hrála vlastně úspěšně, ale byla jsem sama se sebou nespokojená, protože jsem se cítila, že to dělám tak nějak intuitivně a vůbec vlastně to nemám ve svých rukou, tu tvorbu. A vlastně vůbec nevím, jak tvořím postavu, vůbec nevím, jak pracuju na roli, vlastně vůbec nevím, jak se dostat k emoci a Jo, ne, měla jsem pocit, že se mi to všechno tak nějak jako děje, ale že to nemám pod kontrolou a bylo mi to hrozně nepříjemné, takže jsem to potřebovala ještě víc jako proskoumat a přišlo mi, že tahle katedra by mi to měla přinést a tak jsem se tam díky bohu dostala a, a, a splnilo to moje očekávání. Jako to, uh, jsem byla, to byl můj jako jeden z nejlepších kroků, že jsem šla na tuhle katedru. No ono hodně herců se vlastně jako studuje konzervatoř a pak jde ještě jako na damu. Myslíte, že to je pro to herectví potom fakt jako lepší, že tam člověk víc se jakoby objeví? Protože ono tak 6 let, že jo, je konzerva, mm -hmm. tak to je jakoby málo asi, že jo? Tak když přidá ještě další 3-4 roky, tak myslíte, že víc jako to pochopí to řemeslo, to herectví je pak jako třeba lepší, než ten, kdo třeba jenom vyjde z té konzervy? A to se takhle vůbec podle mě nedá říct mm -hmm. tam tam jde v tom herectví de fakt o to, že, uh, že člověk musí mít vlastní názor na věci, musí umět číst text uh, a nějak, nějak uh, umět se um, orientovat v těch situacích, které který původně vidí na tom papíře. Musí se to umět nějak jako um, pak představit. A Můj problém byl, že já jsem na té konzervatoři opravdu byla strašně mladá. Mm -hmm. A Ačkoliv jsme se tam prošli... Uh, českou klasikou, psychologickým dramatem, Shakespearem, uh, Wildem, jako jo, vlastně jsme dělali různé druhy um, um, rů, různý druhy textů, což je důležitý, uh, tak mě se to vlastně na té škole ještě vůbec jako netklo, protože mm -hmm. já jsem byla fakt nohama nad zemí a, a vůbec jsem uh, já jsem vůbec neuměla kriticky přemýšlet vlastně a nějak jako uh, No, ne, ne, prostě jsem nebyla um, dospělá, no. byla hmm. jsem fakt ještě hodně jako dítě. A tak jsem si lítala ve svém vlastním světě a všechno jsem to tak nějak jako cejtila, co jsem necejtila, tak to jsem pak už nebyla schopná zahrát, jo. A ty věci jsem tak nějak jako cejtila jenom podle nálady, vůbec hmm. jsem nevycházela nějak z reálných jako, uh, věcí v tom textu, jako nedokázala jsem s tím prostě uh, nějak uh, technicky pracovat. A na té damu mi to začalo tak nějak docvakávat, protože už jsem tam šla víc s nějakým názorem, s nějakýma problémama, s nějakým problémem sama se sebou a s nějakýma otázkama ohledně toho herectví, na který jsem hledala odpověď. A tím pádem už jsem jako daleko líp se orientovala v těch informacích, kterými byly vlastně nabízený, protože jsem v nich si hledala ty odpovědi. A tak jak to byla vlastně ta autorská tvorba, tak jste to vlastně viděla, i jakoby vy jste tam i texty tvořili, že jo? Vy jste tam vytvořila mm -hmm. ten text, který hrajete do dneška, Milena mm -hmm. má problém. a takže možná taky jste to viděla z té druhé strany vlastně, jako jak jste začali psát ty texty a tohle z toho, že vám to začalo vlastně jako docházet. Takže teď, jak o tom mluvíte, tak mě úplně si říkám, že když někdo vysleduje konzervatoř, tak vlastně ta autorská tvorba je tak jako ideální propojení, než jít zase znova třeba na činohru nebo na tu alternu. To se takhle nedá úplně jako říct. To je tak strašně individuální věc. Uh, takhle, ještě je důležitý říct, že ta autorská tvorba a pedagogika je fakt velmi specifická katedra, mm -mm. která vůbec není zaměřená na výsledek. Což je věc, která se herci jakoby nehodí. Jo? Uh, protože ten výsledek po vás všude všichni chtějí. Mm -hmm. um, což je třeba to, co mi právě bylo nepříjemné i na té konzervatoři, že po mě vlastně všichni chtěli výsledek, což je normální. Já jsem ho nějakým způsobem dosahovala, ale vůbec jsem vědomně nevěděla, jak jsem k němu jakoby došla. A tak jenom, já tím vlastně jenom chci říct, že ta katedra pro mě byla skvělá v tom, že ona se fakt zaměřuje na, na ten proces toho hledání a na to, aby člověk se naučil nějak sám se sebou tvořit, zjistil, jestli jeho tvorba vychází z improvizace nebo z nějakých fantazí, um, jestli jeho tvorba vychází jako přesně z toho, že, že si hraju něco sám v prostoru a pak to dám uh, na papír a nebo jestli rovnou je to lepší, když jenom sedím jako a píšu. A jestli se inspiruje člověk realitou a, nebo fikcí jako, a hledá vlastně ty cesty, ty tvorby, ale vůbec na vás nikdo nezačne tlačit, aby z toho někdy něco bylo. Což byla uh, situace nastavená pro mě tak, že mě to strašně pomohlo, ale myslím si, že pro 80 lidí uh, to není vhodný, protože ono vypadnete z té katedry a nic z vás není. Není z vás ani herec, ono vás to nenaučí, hereckou techniku jako vůbec. Nenaučí vás to hrát různé druhy uh, textů. Uh, vlastně vás to nenaučí hrát, to, to jako vůbec. Uh, A nenaučí vás to vlastně ani úplně psát. Uh, takže je to takový, je to, pro mě je to jako výborná katedra pro taková dodatková katedra uh -huh. pro lidi hledající, který mají už svůj obor najitej, a ještě hledají něco v sobě, nějakou svoji autenticitu, mm. kterou si najdou díky téhle katedře. Že, že já jsem věděla, že chci dělat herectví, že to nechci opustit, ale nebyla jsem spokojená, jakým způsobem se mi to děje. Mm. A ta kadra, katedra mě pomohla se nějak jako sebe uchopit a začít si nějak věřit a začít věřit nějaké cesty, která mě vede. Mm. Ale třeba vlastně v mém ročníku ne každý našel úplně to svoje vyložení, uplatnění, ale máme tam zase jako širokou škálu, jo? že někdo dělá, je pak moderátor, někdo tam na té katedře zůstane a učí jako dál, ale vlastně, že by z vás jako vyšel automaticky herec, tak to je spíš štěstí, než že by to bylo pravidlo. Mhm. A takže po škole, co? Uh, dostala jste se do divadla? nebo? Já jsem během už bylo? studia té autorské tvorby Uh, jsem dostala nabídku na casting na uh, seriál Ulice, mm -hmm. který jsem vyhrála. A, ale musím teda vlastně říct, že já ty uh, castingy, je to pro mě jako těžký, jak uh, nedokážu se úplně užít. Roste se mi líbilo, jak tady Klárka Isová o tom jako mluvila, že, že to brát jako příležitost. Já se s Klárkou znám, takže moc dobře vím, jaký názor na tyhle věci má. Je to pro mě hrozně inspirativní. Mm -hmm. A snažím se to tak mít, jak, jak ona to říká, ale úplně se mi to jako nedaří. Mm -hmm. že i když se tak prostě uh, řeknu, si, jo, je to prostě jako kdy, představ si, že už jsem si to dostala a jdeš na první natáčecí den. Prostě mm -hmm. je to tvůj vlastně natáčecí den a je to jenom radost. A jestli to vyjde nebo ne, je jedno, protože dneska si tu roli jako můžeš zahrát na tom castingu. Tak se to vždycky takhle snažím říct, ale pak jsem strašně nervózní no, a jako neužívám si to. A musím říct, že vlastně i tuhle roli jsem nedostala, ale to teď říkám vlastně poprvé. To odtajňuju. já jsem se to taky dozvěděla vlastně o Milém, oficiálně se mi to neřeklo, což je správně, ale byla jsem druhá v pořadí. Tu roli dostala vlastně jiná herečka, ale z nějakých svých důvodů ji nemohla přijmout. A tak já jsem byla ta druhá na řadě. Tak to je tak asi to vlastně no. jako říkám to jenom proto, že, že to je prostě i o štěstí, no? Mm -hmm. že jako, no. Takže vy jste hned vlastně uh, po škole začala teda natáčet. Já už jsem hodně, už při tom posledním roce uh, autorské tvorby, už jsem hodně točila tu ulici, mm -hmm. která mě tak nějak trochu vrátila, jakoby zpátky do světa herectví, protože mě začali diváci znát. A já jsem si na konci mm, mm, Studia, vlastně jako moje autorská závěrečná prezentace, bakalářská, e, začalo vznikat to moje autorské představení Milena má problém. Původně mělo půl hodiny e, k těm klauzurám a pak jsem e, ho dopsala, ještě teda už za pomoci e, mojí kamarádky Apoliny Vackový, e, jsem ho dopsala do hodiny pa, deseti, hodinu deset mm -hmm. to má teď, a začala jsem ho reprízovat. A díky tomu, že diváci už mě trochu znali z té ulice, tak... E, na mě vůbec někdo přišel, jo? což teda bylo velký štěstí, že se to takhle jako potkalo, protože asi kdybych prvně měla tu autorskou one woman show a nikdo mě neznal, tak mi tam asi nikdo nepřijde, ale naštěstí teda jako jsem díky tomu seriálu měla diváky. Takže vlastně je vlastně i jako v tom herectví důležitý uh, mít nějakou popularitu nebo být aspoň trošku známej, aby vlastně třeba lidi chodili do toho divadla a že na neznámýho herce nepřijdou, že? Nebo... Ne, no, to, to takhle vlastně, já bych ráda, aby to takhle nebylo. jo mm -hmm. A, taky, Ale ale je fakt, že když má někdo jako one woman show, tak prostě jako musí být trochu známý mm -hmm. aby na něj ty lidi přišli. Nebo musí být pod záštitou nějak, nějakého známého divadla. Mm. A tam potom ty diváci přijdou, protože tam to divadlo má nějakou svoji základnu diváků, kteří tam pravidelně chodí. A už jim pak je jedno, že přijdou na herce, který je mladý a vlastně ho ještě neznají, ale jsou zvědaví teda jaký, co to je za člověka, že si, ho to, her, že si to divadlo ho vzalo vlastně jako pod křídla. A to teď má stálou scénu, vlastně ta vaše inscenace, ale předtím nemělo. A někde jsem slyšela, že jste říkala, že jste vlastně, vlastně dělala produkční a všechny tady ty věci. Mm. To je zase taky, taky dobrá zkušenost, takhle vlastně, jak to jakoby, tak jako vypadá vlastně ten celé, a člověk jako vidí, co je zatím dřiny a tak. Uh, nechtěla byste si to sama jako furt takhle dělat, jezdit třeba s tím nějaký zájezdy, nebo tak nemáte s tím úplně takhle ty mysli. <laughs> <laughs> opravdu to tak za začátku bylo, že mm. jsem opravdu všechno dělala sama, prala jsem si kostýmy, domlouvala jsem si reprízy, domlouvala jsem si ty zájezdy, mm. domlouvala jsem, kdy se naložíme, kdy se vyložíme, kdo vynosí krabice. A, Myslela jsem, že mě praskne hlava. Jak dlouho jsi to vydržela? No, asi půl roku. Půl jako roku. Docela dlouho. Uhum. Ale dostala jsem se fakt do fáze, že jsem vlastně před jednou reprízou uh, řešila tolik technických jako věcí, které bylo potřeba dohodnout, že jsem vůbec nebyla, neměla čas se naladit na to, že jdu vlastně hrát. A říkala jsem si, a dost. To nejde. Uh, já jsem tady hlavně kvůli tomu, že mě to baví hrát a že jsem si napsala něco, co chci hrát. Teď jsem zavalená těma technickýma problémama a starostma a vlastně vůbec teď nejsem v nastavení, abych šla teda před ty lidi. jako jo. Já už mm. jsem vyčerpaná z toho obtelefonovávání. <sighs> takže tam jsem si řekla a dost a našla jsem si, protože jsem chodila na damu, tak jsem si našla na katedře produkce produkční mm. a tam je s tím začala pomáhat a to byla obrovská úleva, takže ta pak začala obvolávat všechny uh, divadla na zájezdy a domlouvala nám, děl, napsala smlouvu, protože jenom dá dohromady vlastně smlouvu, člověk se v tom vůbec nevyzná, jo? co tam musí mm. být a tak. Takže to bylo, to byla velká úleva. A teď vlastně ještě po dalších asi osmi letech jsme se dali dohromady s Jiřím Turkem, který byl původně v divadle Metro, ale teď se stěhujeme, nebudeme v divadle Metro, budeme ještě někde jinde. Mm, mm. Teď budeme od... od od října budeme hrát v divadle Kolovrat přechodně. Tam bude teďka asi na rok nebo možná na dva roky tam bude naše domovská scéna. Ale jsme vlastně pod produkcí prostě Jiřího Turka. A to je teda jako skvělý, protože ten se opravdu stará i o propagaci, což mm -hmm. předtím um, jsem takhle neměla. A to je obrovský rozdíl. Když vás někdo ještě propaguje na sociálních sítích, tak najednou ta navštěvnost je teda úplně... To je nebe a dudy. Mm. Jo. A vy jste teda teď, jestli jsem teda slyšela správně, osm let jste to hrála? Já jsem právě Dokonce slyšela... 10. Deset, že jste jste 10. protože já jsem slyšela, že máte obnovenou premiéru, jste měla teď právě, ne? To bylo právě v tom jo, divadle jo, jo, Metro, jo, to když, jako, jsem, že... když jsem, protože já jsem to dva roky nehrála, jak byl covid, uhum. a potom jsem se do dohromady právě s Jiřím Turkem a řekli jsme tomu obnovená premiéra, protože to uhum. bylo po určitý pauze a bylo to poprvé pod někým, kdo se o mě jako stará. No. Tak to je krásné a to je třeba úspěšné představení, že tak dlouho se drží ano, a jezdí lidi chodí a tak. Ano, ano. Takže to je super. A uh, ještě se teda vrátím k té ulici, jak jste začala vlastně natáčet a lidi vás začali poznávat. Jaký jste měla pocity z toho? Jakože vlastně najednou vás znají, znají vaše jméno? Tak ono je to vesně příjemné. Mm -hmm. Jo. Jenom jednou jsem se setkala. S tím, když jsem šla sama po Krumlově, jsem bloumala a minuli mě dva takový chlápci se zlatýma řetězama a až přešli to náměstí úplně na druhou stranu, tak na mě teprve zakřičili, hej, ty, jsi ta Adriana z ulice? A vím, že tenkrát jsem se, se mě to tak jako dotklo, tak jsem se tak obrátila a bez toho, aniž bych si to promyslela, tak jsem řekla, jo, a kdo jsi ty? A pak mi teprve došlo, jak drzá odpověď to byla, že? Uh -huh. že si odvážím někomu prostě říct, a kdo seš ty, že to je najednou, to působí hrozně jako uh, námyšleně. Tak to jsem se tak zasekla a měla jsem tendenci se omlouvat, ale on to naštěstí chytil jako for a, a rozesmál se a, a představil se mi a řekl, co dělá. <laughs> tak to bylo fajn. Uh, takže vás to třeba neobtěžuje, že třeba když jako někam jdete okay. a všichni vás poznávají, chtějí se fotit a tak. tak ono to jako... není zase tak strašné. Nejsem... <laughs> nejsem Karel Go, takže, takže není ta popularita zase až tak jako uh, rapidní, ale <laughs> ve směs, když mě někdy někdo osloví, tak mi řekne, že se mu líbila zlatá labuť, mm. nebo že viděl Milenu, nebo že viděl Pygmalion v divadle na Vinohradech, tak, tak to člověka potěší, protože jak jsem citlivá na tu kritiku, mm. tak když mě někdo chválí, tak z toho mám radost. Vy jste teda zmínila tu Pygmalion, který jsem si taky chtěla dostat. To vlastně byl takový váš vstup na Vinohrady, mm. kde jste osmou sezónu, myslím. Ano, ano. A, a... někde v rozhovoru jsem četla právě, že jste říkala, že to docela bylo náročný, stvárnit uh, tu lízu, mm -hmm. Kvůli tomu jejímu dialektu. Vůbec to bylo náročné. Já jsem se na Vinohrady obecně dostala, protože jsem točila seriál Ulice, mm -hmm. kde Juraj režíruje, A zřejmě jsem ho nějak oslovila. A uh, jemu otihodnila herečka, která měla hrát tuhle tu hlavní roli. A on mi týden první čtenou jí nabídl. Mm -hmm. uh, velmi jako narychlo. Já jsem se toho zalekla, ale prostě nemůžete říct ne na Lízu dolitlovou, že? Ještě na Vinohradech. No. Takže jsem do toho šla. Bylo to náročné i proto, že to bylo takhle na poslední chvíli a já už jsem v té době tu ulici měla docela rozjetou a měla jsem tam naplánovaný uh, natáčení. Takže jsem i v generálkovém týdnu, jsme jednu generálku kvůli mě neměli mm -hmm. a bylo to výjimečně tím, že jako opravdu to jsem byla na, na, jsem přeobsazená, byla velmi na poslední chvíli kvůli tomu těhotenství kolegyně. Takže se teda výjimečně udělalo, že nebyla generálka Vaculíková se šla točit. Ale takže to bylo náročné i proto, že jsem se fakt, fakt jsem neměla vůbec volno, protože každou volnou chvíli jsem jela rychle točit ulici a pak jsem se po nocích učila texty a tak. Takže jsem to naskoušela v takovém brutálním jako spěchu a bylo to pro mě strašně těžké, protože jsem, že to byla obrovská hlavní role, mm velmi těžká a barevná. Ta, ta líza tam prožije velikánský oblouk, velikánskou proměnu. Do toho ta jazyková věc, která je taková specifická, vždycky jak to pojmout, když nejsme angličani a nemáme ty dialekty a, nebo přízvuky. A, a do toho to je prostě strašně veliký divadlo, kde už musíte mít nějakou hereckou techniku, mluvit nějak pregnantně ale zároveň s lehkostí, aby člověk jenom nekřičel. No a všechny tyhle věci dohromady mě úplně rozdrtily, jo. Naštěstí Juraj uh, Deák mě prostě nepustil ze svých uh, kleští, <laughs> takže prostě uh, takže díky němu jsem nějakým způsobem uh, tu premiéru jako odehrála a bylo to asi koukatelný, ale myslím si, že jako z 50%, jo. Protože já si to vůbec nepamatuju. Těch prvních 50 repríz, já byla v, v šoku, hysterii, už jsem pomalu ani nevěděla, co hraju. Prostě jsem se jenom snažila plnit, co mi bylo řečeno a na čem jsme se domluvili, protože jsem vůbec neměla čas sama přemýšlet, jo, jak jsem byla zavalená technickýma požadavkama, hereckýma požadavkama, svejma strachama, a obavama a vším. A jenom díky tomu, že to takhle dlouho hrajeme, my jsme dneska, dneska jsme to hráli dopoledne, a měli jsme s to 70. reprízu. Takže to hrajeme už opravdu hodně dlouho a díky tomu já jsem se v tom mohla uklidnit, zastavit se, v klidu se na to podívat ze zhora a říct si, ty brďo, co po mě vlastně ten Juraj chtěl, jak on to vlastně myslel, tuhle scénu. A postupně během těch osmi let mi to začalo docvakávat vlastně, co jsme to naskoušeli a co to vlastně hraju a o čem ty situace jsou a začala jsem si to hrozně užívat. A teď mě, to, teď, teď mě to, opravdu jako neskutečně moc baví a je to taková druhá milena moje. Mm. Že už mám opravdu pocit, že to je moje a stojím si za tím a jsem na tom ještě ráda a je to pro mě radost. Takže potom jste si třeba ještě udělala nějakou jakoby... No a tak když jste to naskoušela nebo když jste to zkoušela, tak to bylo takový rychlý, jste říkala. Takže jste úplně neměla moc čas přemýšlet na tu postavu tolik, chtěla jste to jako hlavně naskoušet. Sedla jste si potom k tomu a nějak si třeba o té roli Uh, popřemýšlela uh, před, v podstatě před každým představením. Já jsem mm. tomhle magor, já když se v něčem necítím dobře, tak se snažím tomu pořád přijít na kloup a je mi jedno, že to je 80 repríza. A uh, někdy až moc, někdy prosím kolegy, ať si se mnou jdou říkat text a ptám se jich, co si o té situaci myslí. Já to, to občas mm. už je pak jako otravný. Ale se sedávala jsem si nad tím takhle. Nedá se úplně říct, že by mi to pomohlo, mm. ale co mi hodně pomohlo, byl opravdu ten čas, a to, že jsem byla nucená to opravdu pravidelně hrát. A byla jsem vystavovaná tomu, že mi v některých těch situacích nebylo dobře a nevěděla jsem, proč ty věci dělám a říkám. A časem, jak člověk pořád je nucený do té vody skákat. A vlastně i tím, že jsem se v jednu chvíli na to vypadla, řekla jsem si, no nic, tak prostě se musím smířit. To mi asi pomohlo. Já jsem dlouho hloubala, hloubala a prostě furt. Jak člověk už o tom moc přemýšlel a moc moc to nechtěl pustit, protože to chtěl prostě prolomit, hmm, hmm. tak už se potom v takový jako křeči slepoty, jako, jo? že se vám ty oči neotevřou. A já jsem v jednu chvíli si pak řekla: Dost, tak se prostě smířím s tím, že prostě hold v tom nejsem dobrá, prostě to není moje životní role, prostě hold nejsem dokonalá a nebudu dokonalá, tak třeba v nějaký jiný roli se to pak jako prolomí. A když jsem se s tím takhle smířila, s tím, že prostě hold jsem v tom špatná, tak se něco ve mně uvolnilo a já jsem si to jako začala užívat mm -hmm. i přesto, že to není dokonalý, že vlastně nevím, proč tuhle větu říkám, ale taky aspoň řeknu jako s radostí, protože prostě jako... A jak jsem to začala hrát s touhle lehkostí a radostí a vlastně jsem se na to trošku vykašlala, tak se mi začalo dít, že mi při těch představeních najednou došlo, o čem ty situace jsou, najednou mi došlo, jo aha, jo proto já jsem to tady měla zrychlit, proto ten Juraj po mně chtěl tenhle střih, jo takhle... A začalo mi to těma reprízama, tím, tím mm. opakováním, a tou lehkostí, tím nadhledem a tím, že jsem se na to jako by trochu vyprdla, tak mi to začalo docházet, že jsem získala nějaký nadhled. A jaký je váš přístup, když třeba dostanete poprvé text, mm. tak abyste se seznámila s tou postavou, nějak si jako naaranžovala a tak? Jak vy k tomu přistupujete? Jaká je ta vaše herecká práce? Mm. Já se snažím. Uh, když si ten text čtu, co nejdřív na tu postavu mít nějaký názor mm -hmm. a nějakou chuť, najít nějakou chuť si ji zahrát. Ne vždycky se mi to daří. Některé postavy jsou pro mě opravdu um, složitý rozklíčovat. Máte třeba někoho, o koho se můžete zeptat, jak třeba na něj to působí ta postava. Já vím třeba, že to je hodně těžké, vlastně nějak jako uchopit vlastně cizí postavu že jo? a nějak si ji dát za vlastní, jako jestli třeba vás někdo jako. Ne, to já čekám až ne. potom na toho režiséra, co, jo, mi, jo. co mi nabídne. Mm -hmm. a, a, a nebo i čekám na to, jak ty okolní postavy pojmou moji kolegové, protože někdy to vyjde i z toho. Jaká škála jako charakterů se projeví okolo mě, uh -huh. a člověk tam začne dodávat barvu, která tam není. Uh -huh tou svojí postavou, jako jo. Ale uh, nemám takhle, že bych to s někým konzultovala. Ne. No, to ne. Takže vy teda vlastně si vezmete ten text, učíte se ho a vlastně mezi tím si jako je, děláte nějaký jak, ten, jako, ten názor. No je skvělý, když, jako, mm. když, vás to osloví už při tom čtení, když cítíte takový jako chvění v, žal, v žaludku a nějaký takový drive, kdy vás ten text už začne jako rozechvívat. Říkáte si, je, to je dobrá, to je dobrá, aha, jo, jo. A zač, začínáte mít vlastně chuť si to třeba i číst na hlas, tak to je úplně skvělý. Ale byly prostě situace, byly role, u kterých se mi to nedělo. A když jsem si to přečetla, říkala jsem si, ty co já s touhle holkou budu dělat? Jako, přijde mi taková neslaná, nemastná, oh, takový je to zastaralý celý. Jako, dělo se mi to. A je jako hezký, když i na takovouhle postavu potom přijdete, že, že vás baví a těšíte se na ní. No. A když jste se třeba prokousala právě tou postavou té Lízy Dulitlový, uh, potom ty další postavy, které jste dostala, měla chápala jako by třeba víc, jako pomohlo vám to nějak třeba tady ta těžká role vlastně a ta herecká práce na tom, uchopit třeba další postavy, že jsou třeba jiný, ale nějaké jako jsi jak se pochopila to řemeslo nebo jako to herec. Přijde mi, že tohle, to, že se mi pomaličku, mám pocit, jak stárnu, otvírají oči a daří se mi líp třeba, když tu hru, se v ní zorientovat a, a, a rychlejc jako pochopit, O čem ty postavy jsou, tedy i ta moje postava, tak to, to přináší jenom praxe v divadle, nebo při tom natáčení. Jenom tím, že člověk hraje různé postavy, setkává se s různýma textama a, a, a učí, se, učí se číst ty věci, jako jo, a nebo teda i hrát, jako jo, ale že um, i tím, jak člověk pozoruje ty svoje kolegy, jak pracují s těma postavama, o kterých si něco vymyslíte, když je čtete, a pak najednou ten váš kolega to přečte úplně jinak, než jak by si to člověk představovala, najednou to funguje, tak tím vším se člověk učí. A tohle uh, mi, mi otevírá oči, že, si, že mám pocit, že ten čas, který trávím v tom divadle a jsem nucená jako, uh, si k těm postavám hledat tu cestu a vidím, jak pracují ostatní kolegové, tak uh, se mi daří k těm textům teď přistupovat už. Uh, chybitějíc, už rychlejíc mi ty věci docvakávají mm -hmm. a už jsem v tom jako rychlejší prostě. Ale uh, myslím si, že zrovna ten, pygmali ten Pygmalion, co mě hrozně naučil, je to, že opravdu ty reprízy jsou k nezaplacení, že ten čas je věc, která se nedá vydřít, která se nedá zlomit jako nějakou svoji vůlí a, a, a pracovitostí, že některé věci člověku prostě ně něco musí člověk nechat plynout a pustit že umět ty věci jako pustit uh, uh, uh. a nechat se vést je vlastně taky hrozně důležitý. A byla pro vás tady za nejtěžší herecký úkol, nebo jste měla jako těžší, o kterým se třeba nemluví? Hů. Nějakou jako výzvu. No pro mě je dost těžká každá ta role. <laughs> Vždycky je to na začátku strašlivě těžký. Uh. No to asi takhle nedokážu říct. Ta, ta Líza prostě. Ne, to tak ne, nedokážu ne, říct. Ne. Ona je prostě těžká každá. Tahle byla extrémně těžká, to je pravda, mm -hmm. ale zase teď mi přináší extrémní radost. jo. A, a teď už nemám pocit, že je těžká. Teď už je ta holčina docela taková jako hrava. A právě jsem se chtěla zeptat, co hrajete nejraději. Takže nejraději hrajete teď teda tu Lízu? Ne, ne. Nejradž, nebo takhle. Nejraději hrajou Lízu, Milenu. A strašně ráda jsem hrála Anešku v představení Je třeba zabít sekala mm -hmm. na Vinohradech, ale to už bohužel teda jsme zderněrovali, a to jsem zbožňovala. A moc ráda hraju vlakomci který ho teďka máme na Vinohradech. To mě taky moc baví. A strašně rá... já ráda hraju všechno. všechno takže všechno. všechno. Přijdeme do divadla na Ale je pravda, Tak je pravda, že ta Líza je taková jako seberealizační role. Jo. V ní je prostě toho strašně moc. Ona má, ona je tak barevná, že je i komediální, ale i dramatická. Takže je pravda, že kdybych neměla tu Lízu, tak třeba pak mi některé ty menší role, jako i třeba v tom lakomci, pak nestačí, mm -hmm. jo, že ta Líza je opravdu taková, že je skvělý, že mám takovouhle jako barevnou uh, roli, v které se vždycky jako uh, vyřádím a seberealizuju. No. A jak to máte třeba s prožíváním těch rolí? Prožíváte každou roli nebo ne? <laughs> a snažím se <laughs> o to. Když to je strašně těžké, to, to, tohle téma toho prožívání, jo? Ono je, co je prožívání a co není prožívání. No? Mm. Jestli v tom jako jste jako na 100%, nebo kolikrát jako si řeknete, že se ne, nedokážete nějak jako dostat, že moc no záleží, jak má ten herec svůj den a tohleto a nemá svůj den a co ho trápí a netrápí. Tak jestli jako to jde nějak i vlastně jako přesto se dostat a najít tam úplně na 100% do té role? Tohle, tohle je strašně těžký v tom, že že, um, že já jsem třeba drží se hrozně bála, že nebudu autentická, že, že, že nebudu dostatečně ty věci prožívat, že hlavně musím být prostě uh, přirozená a jako musí tam být jakoby, ta pravda. Hmm. A bylo to častokrát hrozně unilý, nudný, nevýrazný uh, a vlastně paradoxně to na diváka působilo, že to neprožívám dost. Mm -mm. Protože jsem hlavně nechtěla hrát. Chtěla jsem být hlavně hrozně jako pravdivá. Jo? A ono je to prostě strašně zrádný, co, co je to prožívání. že když to... Mně se strašně líbí to přirovnání uh, filozofický k té dětské hře. Mm -hmm. uh, a to herectví. Prostě to, takhle to fakt jako je. Uh, ty děti, když si hrajou, tak taky vědí, že to není pravda ale jsou stoprocentní v té hře, ale jsou stoprocentní v té hře, protože je to baví, že si to mm. teďka hrajou, že je to skvělý teďka trpět. Já strašně hraju, že trpím. Ale je to stoprocentní, protože prostě je to strašně zábavný. A přijde mi, že ta cesta k tomu prožívání je přes tuhle tu radost toho, že si to můžu zahrát. Jako. No. Což samozřejmě v těch smutných polohách, kdy člověk se snaží dostat do nějaký emoce, slz a pláče a tak, tak ne vždycky na to člověk má jako sílu, ale zároveň, když se tam dostane a, dělá to s tou radostí, tak se nedostane úplně do depky, jako jo, že to je to, je, je, to zvláštní a člověk má až jako radost z těch slz, což je zvláštní. No a co když se stane, že jako máte brečet, ale Nejde to, prostě to nejde. Tak to musíte zahrát. No. Jo. <laughs> tak už jste párkrát brčela, mm -hmm. prostě je dobrý si pamatovat, co, co to mm -hmm. vaše tělo dělá, co to vaše tělo, mě, to, to, to se vám stane na tom mm -hmm. představení, propláčete, prostě s jednou rolí se mi to stalo. Uh, Linda se jmenuje to představení, my jsme ho hráli v divadle na Vinohradech mm -hmm. a teď ho hrajeme s Kačenkou Brožovou jako zájezdový představení a je to strašně krásný text, britská hra, psaná jako konverzační komedie, ale v velkých psychických jako stavech a mezilidských vztazích, jako v rodině a partnerství. Krásná hra, krásná. Takže se to musí hrát s takovou konverzační lehkostí mm -hmm. a pak najednou tam ale musí stříkat ty hluboké emoce z těch hlubokých zranění, jo, což je, ty Britové to strašně umějí a je to těžký pro nás, teda, nebo pro mě to bylo těžký. A tam vím, že jsem si proplakala generálkovej týden úplně a vlastně jsem byla šťastná, jak to jde, jak prostě ty slzy tečou. Ty sami. No, no, tekli no. Celou celý generálkový týden, tekli a pak na té premiéře ještě, jak byl člověk ve stresu, tak to, to nešlo. Já už jsem byla prostě bez slz úplně. No ale jediný co můžete v tu chvíli prostě udělat je, že si to pamatujete přibližně, jak se to člověku přirozeně dělo. A tak to prostě zkusíte zopakovat, no. Uh, herci vlastně pracují na tom, že uh, se inspirují okolím a tak. Vy třeba, když něco prožíváte ve svém vlastním životě, uh, soustředíte se na to, že si třeba řeknete, jo, tak teď jako nějak třeba mechanicky, já nevím třeba, když se smějete, když pláčete, dá taky tak, musí taky takhle herec uh, pracovat a zapamatovat si tady ty věci. To je dobrý, no. Jo, to je jo? dobrý, protože to máte podložený nějakou. Ono je to zvláštní, je to fakt hrozně znát. Když, když v tom podtextu v sobě máte takovýhle nějaký autentický jako kořen, z kterého to jako vzniká. A on pak třeba už časem může zmizet. No právě, no. Ale, ale potom už se vám to spojí jakoby s tou hrou nebo, mm -hmm. nebo s tou scénou. A vy si třeba myslíte, že už je to vyprázněný, ale on, ono to tam jako nějak zůstává. Mám povědomě, pocit. No. A nebo si pak proto musíte zkoušet najít jako nový... Uh, Nový podněty. No. Mm -hmm. Já myslím, že mě se to stalo s tou lindou, že jsem si v sobě našla uh, něco, kvůli čemu jsem plakala celý ten generálkový týden, jenomže jsem to vyplakala. pak by se mi kvůli tomu nechtělo vrát. Ale je vlastně fajn, že teď, když to hrajeme, když to reprízujete pak dvakrát do měsíce, tak je to fajn, protože to vždycky najdete něco novýho, kde vám to břinká, anebo mm. se vám to někdy stane i jenom z té situace té hry, jako takový mm. to divadlo je skvělý v tom oproti filmu a seriálu, že, že máte tu roli kontinuální, že vám, že se vám děje ten oblouk, že prostě hrajete to od začátku do konce. Tím pádem jdete s tím divákem od začátku do konce a může se vám emocionálně prostě stát, že se vám z té situace rozbrečíte, protože ta situace roste s váma. Když to u natáčení je šílený, že točíte plačící scénu třeba první den a pak točíte teprve všechny ty scény, které tomu předcházely, a musíte se k té emoci dostat vlastně umělé. Teď a tady hned z ničeho, z nuly. To je strašný, mm -hmm. teda někdy. A třeba, co vám přijde jako na herectví úplně nejtěžší? Jako, myslím to tak. Um... Chápu. <laughs> uh, myslím si, že úplně nejtěžší vlastně je. Um, uh, Ježíš, teď, teď se snažím přijít na to, uh, dát to doslov. Je to pro mě, to je pro mě nejtěžší. Mm. Nemůžu to generalizovat, tohle je tak hrozně osobní věc, že si myslím, že to má každý někde jinde. Ale nejdůležitější nebo nejtěžší v tom herectví pro mě je pořád v sebe věřit a pořád to dělat s radostí. Mm, mm. Nenechat si to skazit, tu práci a vzpomenout si vždycky na to, proč to člověk dělal, že to dělal, protože to chtěl zahrát, že, že, ho baví ta hra a to, že může být v kůži jakoby někoho jiného. a být si v tom jistý prostě, no. Mít zdravý sebevědomí v tom herectví je strašně důležitý. Nenechat se ubít, nezačít pochybovat a nezačít se jako bát zkoušet, no, být odvážný. A co se stane, když se třeba ten člověk začne bát? nebo nějak ztratí tu sebe důvěru? No to jednak nemůžete nic naskoušet, když neze, ne, mm. ono se to nezdá, ale to je hrozná odvaha, jako před tím režisérem jako zkoušet různé cesty, jak tu roli jako hrát. I za cenu toho, že prostě budete chybovat a budete trapná a on vám řekne, to, tohle fakt nefunguje. A pro mě to vůbec není jednoduchý. Já hmm. jsem v tomhle taková, já furt chci, aby mě někdo chválil, protože hmm. asi jsem, nevím, nedochválená, nevím. Musím, Ale jako život mě učí, že se musím chválit hlavně sama. A zvyknout si na to, že ta chyba je prostě dobrá. Ta chyba vám ukazuje tu cestu, kudy ne, tam víte jasně, kudy ne. <laughs> to je super, to se jako cení. Ale to je vlastně jasný, no, že když jakoby vy hledáte, zkoušíte, nabízíte a když se vám řekne, no, to nefunguje, ale zase třeba vašeho kolegu pochválí, tak to vlastně to sebevědomí hodně jako klesá a... A to zase, jako si myslím, že to zase už úplně ne, ne, ne protože ne. ten kolega hra, hledá jinou roli a každý jsme jako jiný. To mi jako nevadí, tohle hmm. to, to neřeším. Takže jenom spíš jako, když vy se snažíte vlastně nějak jako hledáte, nabízíte hmm, furt hmm, jako hmm, nový a nový hmm, možnosti hmm, a hmm. on řekne, ne, ne, to Šárko není to správný. Hmm. <laughs> Hledy dál, nechápu. <Tak> <laughs> jak se vy třeba od toho úplně jako odprostíte, od, odreagujete, abyste vlastně nějak jako načerpala znova vlastně jako tu sílu na to, abyste hledala dál? a pokračovala v té cestě, abyste řekla, tak oscházím. <laughs> mm. Myslíte jako obecně v životě, jak, jak jako relaxuju, nebo my, nebo myslíte, ne, jako, mysl... když třeba jsem zdrbnutá z nějakého zkoušení, z toho zkoušení, no jak jakoby... jo, si to jako dostáváte a... to je těžký, to je těžký, když tu roli nemůžu uchopit a mm, všechno, co zkouším, nefunguje tak je to jako hodně těžký, no. Já se v tu chvíli snažím, když jsem fakt už zkusila všechny různé cesty, které mě jako hlavou napadají a pořád ta odezva je, aha, není to ještě ono, ještě to tam není, ještě to tam není, tak se na to častokrát prostě snažím povzníst a říct si, tak fajn, tak hlavou jsem to nevymyslela, tak teďka pojedu pár zkoušek prostě jenom intuice. Prostě mm -hmm. to tam nějak udělám. Nebudu to vůbec plánovat dopředu, jak Nerozumím tomu textu, nevím, co se po mně chce, budu poslouchat kolegy a jenom budu odpovídat a budu nějak jako se snažit rea jako reagovat v té situaci a nechám to jako plynout. Mm -hmm. To je jako jediná pomoc, kterou a ne vždycky to pomůže, teda mm -hmm. jako jo. ale aspoň tam tímhle způsobem je nějaká radost, nějaká hravost a nějaká živost. Což i ve chvíli, kdy tam tu postavu nemáte dobře chycenou a ne, nemáte tam pointy a nemáte to vystavěný, tak ten divák se na vás jako nenaštve se při pohledu na vás, protože vidí, že tam je nějaký živý člověk, který se snaží nějak jako fungovat a je nějakým způsobem autentický prostě. Uh -huh. uh teď mi vypadla otázka. <laughs> to nevadí, to nevadí, já se napiju. nabíte se. Um, vy jste říkala, že uh, trpíte trémou. Jak se toho zbavujete? Máte nějaké rituály před tím představením? Nebo Vás to ještě, na vás to ještě působí na tom je jevišti třeba chvilku a pak to úplně odejde? Snažila jsem se na to roky přijít, jak se týlatý trémy zbavit. I jsem si dělala přesně takový rituály, jako že vstupuju do role, vystupuju z role. To trošku pomohlo, je to zvláštní, ale jako že si fakt uděláte, je to srandovní. Jo. Ale že si prostě představíte před sebou tu roli. Prostě jako. vědomě uděláte celým tím tělem krok a řeknete si, vstupuju do role. A pak, když dohrajete, tak si zase jako vystupujete. Je to zvláštní. Aha, aha. A v něčem to trošičku to pomáhá, v něčem jako jo. Ale ne od té trémy. Teda. Od tý Nevím. Ale mě ta tréma prostě mizí jenom tou praxí. Jo. Tím, že hrajete, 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 až se vám to stane prostě denním chlebem a už se z toho nestresujete a nestresujete. A pak mě ještě taky pomáhá to, že si říkám, že člověk opravdu musí ztratit ten pocit toho, že je hodnocený, že je zkoumaný a že musí být jako dobrý. Mm -hmm. Že jsme všichni stejní, všichni jsme stejní lidi. Akorát každý dělá něco jiného rád a rozhodce se pro něco jiného A já tady nejsem pro to, abych někoho okouzlila nebo ohromila tím, jak jsem skvělá jako herečka. Ale já si tady na tom vyště zkouším hrát, tak, tak jak mě to jako baví. A jsme tady spolu jako parta. Vy diváci i já herec, jsme vlastně jeden tým, tady jsme dneska všichni, že, že si to chceme dneska večer užít. A to mě docela uklidňuje, když vlastně se nepostavím mezi nás jako bariéru mezi mnou a těma divákama. Já mám třeba v té mileně, tu milenu začínám tak, že jdu mezi diváky a rozdávám jim květiny a povídám si s nima. A to mě třeba strašně pomáhá. Mm -hmm. Že najednou cítím, že jsme na jedné lodi. Já už teda jsem tam za tu postavu, jako, mm -hmm. jo, ale to, to nevadí. Prostě nějakým způsobem se naladím na ty lidi, oni se naladějí na mě. Vlastně získáme vzájemné sympatie. A přijde mi, že to strašně pomáhá, že pak najednou člověk tu trému už tolik nemá. Mm -hmm. Že to, ta tréma vám vzniká, že chcete jako obstát, že se bojíte, že selžete, že jo? Tak snažit se nějak obalamotit, že vlastně nemůžu selhat, protože prostě každý ten člověk jako zná selhání a nikdo mě tady nechce dneska vidět selhat. Všichni mm -hmm. si to chceme jako užít a udělat si to hezký. Tak to, to mi asi nějak pomáhá. Snažit se takhle na to nahlídnout, jako že nejsme my a oni, ale nebo já a oni, ale že jsme jako my. A vy jste na Vinohradech dlouho a neměla jste třeba někdy ponorku, že jste si říkala, potřebuji nějakou změnu, a nebo vy vlastně pocitujete změnu tím, že třeba hrajete vlastně tu Milenu, jezdíte ty zájezdový, si zájezdovým divadlem, co máte, jak jste zmínila. A mm. Naplňuje vás to pořád? Jakoby furt, se tam furt jako zkouší jako nějaké nové a nové věci, ale furt je to jako stejný místo, stejný prostor? Mm -hmm. Neměla jsem zatím tu krizi. Mám štěstí, že mi tam chodí hezký role, barevný role, různorodý mm. role. A e, vlastně díky těm vinohradům na sobě obrovsky herecky pracuju a mám možnost zkoumat různé žánry, e, různé polohy herecký a nutí mě to na sobě pořád pracovat. A to, že tam právě mám kolegy, se kterými už jsme sehraný a známe se. Tak to je strašně příjemný pocit, že se člověk vrací Domu. do bezpečí. Jo? Já to mám teda moc ráda. Uhum. A i tak jsou tam kolegové, se kterými jsme se nepotkali herecky, třeba můj manžel. Jo? V Sekalovi jsme spolu hráli, ale malička, To tam jsme měli krátký dialog spolu. Takže pořád tam jsou kolegové, se kterými bych se chtěla na tom vyšti víc potkat a víc herecky spolu partneřit. A no, takže já jsem tam opravdu jako spokojená, no. A váš manžel tam je kratší dobu, že než vy? Trošičku, ten je myslím 6 let. A myslíte, že oni vás jako schválně neobsazují spolu, nebo? Je to možný, je to... protože hodně hereckých párů to nechce spolu hrát, mm -mm. ale my to tak nemáme a už jsem si říkala, že půjdu vedení říct, jako ne, prosím, ale, ale, říct tím, že my nejsme tenhle typ páru a že jestli bychom se jim někdy k sobě hodili, takže rozhodně my jsme pro a že my tomu půjdeme jako naproti a budeme za to rádi. No, ale vy uh, vlastně jak máte tu milenu, kterou jste si napsala sama, a nemáte ambice, že byste si vytvořila ještě nějaké třeba další představení, se který, kde byste dělala se svým manželem? Nebo nějak, jako nepřemýšleli o nějaké další věci, kterou si. Já už jsem začala, během COVIDu jsem začala psát druhé představení, ale v té době jsem ještě nebyla s mým manželem, takže mm -hmm. jsem ho začala psát pro mě a pro jiného, ještě mého kolegu. A um, ono se tam hodně chtěla bych tam hodně tančit a zpívat. A je pravda, že můj manžel uh, nespívá a netančí, takže mm. se to pro něj úplně bohužel jako nehodí. A je to škoda, protože mám tu touhu s ním hrát. A, no, tak ale to představení prostě je furt v šuplíku. Pořád na něj myslím, ale bohužel nejsem schopná ho dopsat, protože nějak uh, mám teď furt hodně práce, což je skvělý. Mm. Ale no. Takový covid by mě asi donutil a zároveň jsem si našla ještě novýho koníčka, což jsou koně a ty teda zabírají hodně volného mm -hmm. času a děsně mě baví a je to obrovský relax, takže toho se mi úplně nechce vzdát, že vlastně jsem ráda, když netočím a neskouším, tak se mi nechce usednout ke stolu a přemýšlet nad tou hrou. Teď jsem zrovna v takové fázi, kdy od toho divadla, když můžu tak se fakt si odpočinu, hmm, že, se tím, hmm. že, že tam pak člověk nabírá uh, zase tu sílu a tu radost do toho, do těch reprýst, no. A co vy, co vy máte radši, divadlo nebo film? No, to se vůbec nedá tak zařít. Ne, nedá. Mm -hmm. Takže obojí, obojí a m, samozřejmě člověk tím, že jsem v angažmá a vlastně toho divadla m, mám dost, mm -hmm. tak... Tak tak jako Prahne po těch filmových rolích, jo. Ale věřím, že kdybych to měla zase obráceně, tak zase Prahnu po tom divadle, jo. Mm -hmm. Že vždycky to, co se vám dostává, míň, potom toužíte. Ale mám ráda jako obojí. A, a já tím, že před tou kamerou jsem neměla tolik příležitostí, tak si neumím představit, že bych. Bez toho divadla, bez té praxe divadelní, že bych vůbec jako přední obstála. Já bych měla takovou trému, že by ze mě vůbec nic ne, nevypadlo. Jenom díky mm -hmm. tomu, že v tom divadle jsem získala nějaký sebevědomí a nějakou jistotu hereckou, tak se nerozpadnu, když mám, když dostanu nějakou prostě pěknou roli před kamerou. Vy jste třeba hrála ve filmu Vyšehrad, mm -hmm. uh -huh. tam jste měla intimní scénu, milostnou scénu. Jak vy tady k tomu přistupujete, jako, jako vy jako herečka? Je to, no, ne, to, je, je to tož... nepříjemný, vždycky je to nepříjemný. Pořád je to cizí člověk, který, na který ruší to tam nějakou bariéru, že, která je přirozená. Um. Dá se na to nějak připravit? Přijeme tam, že jo, celý štáb, že jo, je tam třeba 10 asi lidí, co na vás se To už je vám úplně jedno. Ta, tam, tam, jde, ta, tam největší nepříjemnost, pokud tam, já jsem teda v hradu jsem nebyla nahá, takže ty okolní lidi vám vadí ve chvíli, kdy se slíkáte jo, a vidí vás víc lidí než ta kamera. Tak to, to jako člověku vadí na to se těžko chystá, to vlastně, já jsem takovouhle zkušenost ještě úplně neměla s nahotou, takže mm -hmm. neštěstí vždycky, když jsem někde se obnažovala, tak mě viděl chudák, jenom ten spoluhráč, což teda taky bylo nepříjemný, ale mm. přece jenom je to jeden člověk a ne pět lidí. Já nevím, jestli se na to dá nějak jako přichystat, no. Je moc příjemný, když vidíte, že vlastně asi by bylo strašně nepříjemné, kdybych z toho kolegy cítila, že si to jako užívá a že se těší na to, že mě bude líbat nebo mi mm. bude šát někam. Ale to jsem nikdy z žádného mého kolegy necítila. Vždycky jsem viděla, že ten kluk je z toho úplně stejně nervózní, že je mu to úplně stejně nepříjemné jako mě. A to vás uvádí do určitého klidu, že jste v tom jako spolu, že to ani jednomu z vás není příjemný. A takže to mi pomáhá, mm -hmm. když jako vidím, že, že prostě pojďme teda do toho oba, je to nepříjemný. Uh... A je jako fajn, když si s tím kolegou jako předtím řeknete, hele, to, co se teďka stane, to, co tam budeme dělat, pojďme to udělat na první dobrou, co nejvíc realistický. Prostě se omlouvám, kamkoliv ti šáhnu, nic to neznamená. Nijak to nemyslím. Pojďme se hlíbat, ať to vypadá jako opravdický polibek, ať to máme co nejdřív za sebou. Mm -hmm. Ať to nemusíme hlavně prostě třeba desetkrát tak já jsem zastánce tohoto, pojďme zavřít oči, mm -hmm. kousnout se a prostě to rychle nějak sjet, ať to vypadá co nejrealističtěji a ať to hlavně nemusíme opakovat moc. <laughs> tak to je vlastně jako hezká rada. Jo. <laughs> a, a vy si vybíráte práci nebo, uh, když chodíte na ty, no vybíráte si práci třeba, že vám jako chodí nabídky, jako že se nejdřív ty scénář, nebo vlastně jste tak jako vděčná za ty role, že přijmete jako všechno. Ne, nepřijímám všechno. Nepřijím. Nepřijímám všechno, naštěstí. Um, nevím, jestli si můžu vybírat, ale dělám to. Dřív jsem mm. to třeba nedělala, dřív jsem byla hodně... Ale nebylo to proto, že bych jako měla pocit, že si to nemůžu dovolit, ale bylo to proto, že jsem fakt byla tak lačná po práci, mm. že jsem chtěla všechno dělat, všechno, všechno a všechno mi přišlo dobrý. Teď už mi nepřijde všechno dobrý a cítím, že do něčeho tu svoji životní energii chci vrhnout a do něčeho už ji vrhnout nechci. Taky už se daleko Třeba víc připravuju uh, na ty role, a stojí mě to opravdu nějaký čas. A jak člověk stárne a je víc unavený, mm. tak ho nechce věnovat každý kravině, mm. takže už se fakt vybírá jako projekty, které se mu líbí, ale samozřejmě, nedostávám projekty jenom takhle jakože bez castingu. Někdy se to stane, že mi někdo nabídne roli už jako bez konkurzu, to je teda skvělý, za to já jsem vždycky strašně vděčná, úplně si říkám, pane bože, děkuju ti za to, ale třeba Zlatou labuť jsem dostala normálně přes casting. Mm -hmm. A vy když jdete na ten první natáčící den, že tu roli získáte, i když třeba přes ten casting a jste tam nervózní, a když jdete na ten první natáčící den, jste taky nervózní, nebo to už jako ne? To už máte? Mm, jo, jo, ty první jo? dny, než člověk jako najde tu roli, mm, mm. Tak, tak tam tím chvění. Ale je to furt lepší a lepší, to mm. chvění je menší a menší, už to není destruktivní. Třeba na ulici, když jsem hledala Adrianu, tak tam jsem fakt měla strašlivou trému ze začátku, mm, mm. jo. Jsem si nebyla jistá, jaký hrát a kudy. A třeba ve Zlatý labuti jsem v ten první den byla taková rozechvělá, ale nebyla to taková rozechvělost. myslím si, že to na mě už nebylo znát. Možná to slyšeli zvukaři, že, mu, že mi bušilo srdce, protože jak jsem hubená, tak je to hodně jak to slyšet. Že mi ten první den ještě hodně bušilo srdce. Ale už to nebyla tréma, která by mě překážela v tom hereckém hledání. Jo, dřív to teda byla tréma, která mi hmm. překážela v hereckém hledání. Tak teď už jako jsem klidnější. A máte ještě nějaký herecký sen? Yeah. Mám, Ježíš určitě hrozně moc hereckých snů. Ale vlastně jako není to žádná takováhle konkrétní role. Uh -huh. Vím, že dřív jsem si chtěla zahrát Kateřinu ve Skrocení zlé ženy. To byla uh -huh. moje taková vysněná role. Uh -huh. Ale ta Líza Dulitlová je taky taková divoká, takže tam mi to trošičku tak jako splnila. Uh -huh. A já mám sny prostě dostávat takový jako výživný charakterní role. No, um, že komedie jsou fajn, baví mě, ale vlastně ty dramatické postavy mě teď lákají víc, mm. protože jsem jich měla třeba možnost hrát trošku míň, tak jsou pro mě zajímavější, ale zároveň uh, mě baví, když ta dramatičnost uh, má v sobě Humor. Mm -hmm. Že mě baví jako hry, které jsou hluboký, ale člověk se u nich prostě zasměje. No. Tak role tohoto typu, no, který mají nějakou hloubku, nějaký veliký drama, nějaký oblouk, ale zároveň, když tam divák je a sleduje celou tu hru, tak se ta hra udává jako s lehkostí, vtipem a humorem. Tak to, to, to by mě bavilo takovéhle věci. Takže třeba nemáte, jako, neříkám roli, ale třeba nějaký vysněný titul? který jste jako nikdy neskoušela hmm. pro nějakým textu, to jako by prahnete? Hmm, to nemám brána. To, nemá, to, to, nemá. to nemáte. Hmm, to nemám. Já bych vás ještě na závěr našeho rozhovoru chtěla poprosit, jestli byste a, našim posluchačům dala nějakou radu. Ať už jako se rozhodujou, že půjdu na nějakou hereckou školu, nebo to chtějí zkusit bez školy, jsou tací. Jestli pro ně máte nějakou radu, jak si zatím mít, jak ustát hmm. to všechno kolem. Hmm. No, prostě nepřestat věřit jak svým snům, ale to platí v každém oboru, že herectví, jako i jiný obory, když ho potom člověk dělá, tak samozřejmě je tam hodně kritiky, člověk pořád poslouchá na sebe názory, musí se na to zvyknout, nesmí se tím nechat ubít a musí proskoumat tu svoji touhu, jestli. Musí to zvážit samozřejmě, jestli to pro něj vnitřně je pořád dostatečně velká radost, mm -hmm. že je schopná převážet všechny ty uh, nástrahy, které ho čekají na té cestě. Není to jednoduchý, to herectví. Mm -hmm. Ale obecně prostě pro herectví jako do života platí mít, mít trošku růžový brýle a, a, a věřit ve svoji cestu. No. Věřit tomu, že jestli to má být, tak to, tak to bude. A když mě to tam táhne, tak to asi pořád má být, no. A neřešit, jestli jsem dobrá nebo špatná, ale dělat to pro radost. A vy se máte dostala nějakou hereckou roli, uh, hmm. roli, <laughs> radu, uh, na kterou, kterou máte furt v mysli a kterou si řídíte, ať už třeba od pedagogu, od kolegů, nebo od vašeho strýce, nebo rodičů dokonce i. Cyberjón. Asi ne, asi jsem žádnou takovou radu nedostala. Optimismus je pro mě jako globální rada, která mi pomáhá v mém životě, ale vlastně i v té profesi jako mm -hmm. velmi. A nepřestat být optimista při té práci prostě a mít odvahu. No. Tak to je taková hezká tečka na závěr. <laughs> Šárka, já moc děkuji za rozhovor a děkujeme, že, že jste přijala pozvání. Děkuji, bylo to moc děkuji. děkuji.